Evropa 2, 3/4 na 2, k tomu 3 minuty do celý LMFAO, písnička o vás, pro vás, Sexy and I Know It, taky budou Miraj, Pojď zapomeneme, to všechno je maximum muziky do 14. A předtím fakt zajímavá informace. Otázka pro vás. Zdají se vám sny? Pamatujete si, co se vám třeba zdálo včera, předevčírem, nebo teď jako v posledním týdnu? Jestli jo, no, tak to je blbý. Vědci z Bostonu totiž dlouhých 20 let bádali a teď zjistili, že aby vás ve stáří nepostihla stařecká demence, potřebujete co nejvíc času strávit spánkem ve fázi REM, ve fázi REM, tedy ve fázi, kdy se vám sny nezdají. A naopak, pokud se vám něco zdá, navíc si to ještě pamatujete a je to často, no tak to je jednoduchý, až vám bude 37, tak to s vámi začne jít pěkně z kopce. Best of them. Finger in the room, it's pointing at me. I wanna spit in the faces, get afraid of what that could bring. I got a bowling ball in my stomach, I got a desert in my mouth. Figures that my courage would choose to sell out. Thank you.
je maximum tvý muziky. Maximum tvý muziky. Evropa 2. Konečně jsem někoho sehnal. Čus. Čau. Kam pak pojedem? Pojedeme na G9, G8, tam je nějaký slančí německý nebo Já potřebuji strašně prachy. Jo, jdu tam. Já taky. Už se včera koupil ISU 52, tak mám nějakých 100 000 maximálně. Super. Mám ti tam jet pomoct? Bylo by se tak hodně. Tam počkej, jdu tady Tigra. Náhle prošla přímo skrz. Thank you.
User disconnected from your channel. Dám trochu boost. Jako nějak extrémně to dělá boost. Nespadl se s to náhodou s brzdou. Nemá. To je teda. Hej kámo, ty jsi můj živý štít. To se mi tady, to se ten přístup se vůbec nelíbí. Máš team speak? Druhý ti říkám ano. Jo, promiň, já se mě to vyhodilo ze hry. No, dobrý. Máš nějaký dobrý server, protože ten náš panovej teď tak trošku nefunguje.
teď jsem zbytečně vystřelil. Nenechala mě. Cíl zaměřen. A myslel, že mě celou dobu střílela z... ze předu a ona mě střílela ze zadu. Pokud mi nestřílí do boku, tak mi to úplně jedno. Ať je klidně střílí dozadu. Dlouho. To je ono. Zas tak dlouhé to nebylo. No, čekal jsem, že tam budu půl hodiny stát. Pořád na mě budou všichni mířit. Pak mě sejme Artina. Jedeš blbě. To to ještě doženu, já jsem, to je Formule 1. Tam dojedeš, když je mrtvej. No, to stíhám. Connected. User entered your channel. Channel created. Zrovna jsem dokončil misi. Jakou? Jakou misi jsi dokončil? Ani nevím. Já jsem se úplně extra nekoukal. Tady kámoš mi píše, takže... O
už jsem našel nějaký pořádný TS, když napíšeš ts3.cz a úplně dole nějaká místnost jsem založil. Channel edited. ts3.cz? Jo. Úplně dole a heslo je... Heslo je 1, 2, 3, 4 asi. Už jsem tam. Úplně dole místnost se jmenuje místnost a heslo je 1, 2, 3, 4. Error. Insufficient permissions. Disconnected.
connected. Channel created. Insufficient permissions. User joined your channel. Čus. Je, konečně. Dejte až druhá... Předtím mi to heslo nešlo, víš co? Aha. Co se stává? Ten jdem hrát. Jo, moc. Tak co, jaký týr berem? Šestku, sedmičku, jak chceš. Já bych vzal klidně osmičky, ale ty asi nemáš. Nemám, no. Tak sedmičky. Nemám na ně many. Já taky ne. Tak asi tři vyzkoumaný. Smyčky. Ale prachy jsou docela důležitý. Tak už mám víc jak 100 tisícečka. Teď už mám možná i 100 tisíc a 14. Těch tam těch. 100 tisíc 14. Já si to musím slumit. Slyšíš mě normálně? Já jo. Dobrý. To je dobrý. Pojedeme takhle sem a tam počka myslím. Jo. Bojím. Já to se vám nemusíš. Ale pokud si jdeme před náma, tak... Já se musím... Okay, já se musím snížit zvuk ve War of Tanks, protože bych tě jinak neslyšel. Jo. Promluv, prosím. 1, 2, 3, 4, 8, 5. Tak snad tě uslyším. Vyjede, och, co to nebojí. Neboj, my ti neublížíme, kámo. Jen polehka. Bye.
muziku Evropy 2 a chceš o ní vědět víc? Potřebuješ nutně a to třeba i měsíc zpátky. Najdi si na www.evropy2.cz. Já nemám. No jo, já umřu, počkej. Nemáš asi čas. To je povinnost. Máš docela dost zápek. Prej, ale já mám strašně hodně zápek. Měl štěstí, že se neumřel. No, to jsi měl. Mě jenom ťukne někdo a jsem tuhej. Nejlépe pojedeš za někým, on zastaví, ty vletíš. Naši to nějak na druhé straně pokadili, to nějak propustili. Ne jo, pojďte dál. Jste si řekli, oni nás tam nechali, že jo, samotný, tak to je nový kamer. Hej tyjo, teď já už tu vidím, jak se rozseknám o shooter, jenom o shooter. Převrátíš. Stává často, ale víš co dělají. Nebo když nabourám do něčeho, oni, tak... Oni zdrhají. Si základně zdrhají teďka. To měli jednoho lighta, byly na ní čtyři. Ještě jim tam sejmul jeden tank. Bojím. Nevidím. Utěk. Co se bojíš? Utěk. Oh no. Ještě uvidíš, jak tě sejme ten náš. Nebo jsou to píš. Okay. No, mám skoro nabito. Munici ti ještě dali, tak to naštve. Ještě jápka, oni ti střelí munici. Okay. Tak měl jsi to dobrý, že má něco munice střílí, když máš plný život, že jo? Ty dá na ránu. Co? Hacker ti píše. Jaký hacker? Kde? To vidíš. Streamu, že by si chtěl zahrát. Aha. Ale nemá mikrák. On na to někdo kouká. Mu nevěřím. Co se rví? Tři lidi koukají, no. Tak dvakrát jsem to já, že jo? Já to už na počítače. Ještě mám telefon tady, aby jsem se to... No pak jsem to já. Ale ne. To mě nebudu. Já mám jenom pana. Přenosil. Tak moje streamy dopadají trošku líp, no, ale to je jedno. Já nevím, já jsem si řekl, že jako je tam bugy, že jo, po co můžu udělat, že jo, jednou to zkusím, že jo, mám konečně nějaký dobrý kom, on mi řekne, že nemůže. Už mi to bylo trapný rušit. Počkej. Co jsem chtěl? Hacker, chceš můj nej? No nemáme krát. Co si bereme? Tank. Co si bereme za tank? Co mi... To je taká na tobě. Vem klidně pětky, čtyřky. Pod tier X desítky test. Můžu tomu říkat ASK. Pod RH s Polákma. Já mám dobrý videa, že jo? Já jsem na to. Já jsem složil YouTube kanál jenom protože já jsem se nudil. To začalo. Se pak koukni na mě. Pasera. Přejít na to. Někdo ze třídy natáčí, že jo? Ten má víc odběratelů jak já, to jsem zjistil. Někdo odběrí. Cože? To, že někdo ze třídy naší, že jo, natáčí. Je to strašně špatně, to vždycky dopadne. On má tolik odběratelů z jednoho prostého důvodu, že to jsem zjistil, že ho odebí, že má prostě strašně moc známých. Má 33 známých. S tím, že... 4 sledující, to neuvěříš. Já dělám videa kvůli tomu, že mi nevěří. Co? Kam chceš jet? To na tobě. Jdeme to vzít tudy. Bo.
tudy, nebo tudy. No. No. Jsem bojem. Je to na tobě vyvrtlo. Já bych jel asi doleva. Jako takhle. Ty nejsi namodovaný, to je hrozný. Já jsem strašně zvuklý tu žabu. Jsem tady snad nikdy nebyl. Vždycky jezdí uprostřed. Střelí toho. Já jsem ho odhalil, já chci body. User in your channel timed out. Pojď za mnou, prosím tě, teďka. Dokoliv sem, prosím. Už je tady? Jo. Dobrý. To spadlo nebo ne? Haló? Už tě slyším? Mě to úplně celý spadlo, nevím proč. Já jsem si to říkal, že nikdo nejde tak blbý, aby celý den jezdil do zdi. I když měl jsem takový menší podezření, že to děláš schválně. Tak zase, počkej. Ještě potřebuju s konstruktou, to je 3-4 teď. Máš dobrý, tobě spadne celý komp, ale mě vždycky spadne hra, že jo? Tobě spadne celý stream, to bylo blbý. No. Zapnul se znova. Co se čeká? Se kouknu.
má sedmičky. Tak budem šestky. Případně. Docela jsi mi tam chybělo, protože já jsem tam do někoho šel. A pak jsem zjistil, že místo jedný nahitovaný T29 tam jsou dvě. Jedna je bez hitů. Takže tam je ještě něco. Tak jsem jí nakonec jeden lepil, ale bylo to na dvě rány, jsem dostala. Šel jsem. Teda ty si přežil z nás tři nejdýl. Takže jsme to hned prohráli, nebo co? Mě rozsekali hned potom, že jo. To, tamto 06, že se nemenuje 007. Teda 16, že jo. To rozsekali chvilku po mně. A ty si přežil nejdýl, i když jsi byl na nejhorším místě. Nabudranej do zdi. Co můžeš kouknout? Tak víš co, já umím hrát i bez internetu. To každý neumí. Já jsem cúval, že jo? Mě to schodilo ze hry, já jsem byl vlastně neutesu. A pak jsem se tam objevil, tam týpek na mě chtěl vjet a on se tam utopil, takže já jsem... Taky umím hrát. To nejak se nemusím umít ani zvědět. Strašně mi to řve. Hra, to přežu. Pojedeme, kam pojedeme? Nevím, je mi to jedno. To kluci tady, tam jsem nebyl ani na půl. Protože všichni to teďka stejně naštěstí. Slušně to říct. Namačkají se sem, jo, takže... Všichni budou tady, 100%. Ale my pojedeme takhle sem. Vem to přes shooter. To jsem s ním hrál, že jo? S Rudym. A hned na začátku bitvy jsem to převrátil. A když tak ti můžu... A pak nedávno jsem hrál s Cromwellem, že jo? Ti můžu ukázat, co se mi stalo hned na začátku bitvy. Až umřu, nebo až... Jenom mi to připomněl, abych ti ukázal. Oh, hoši. Hoši. Co máš za problém? Ani jeden se netrefil. Do tebe, jo. Já někoho odhalil. Nevěřím. Ale oni mě trefili. Možná, že bychom mohli pomoct. A nebo necháme chcípnout. Ne, nebudem už moc, protože střílí do mě. Já jsem si dvakrát vystřelil ani jednou neprobil, anebo jsem střelil úplně kam jinam. No, já jsem se většinou netrefil, ale vždycky jsem mě trefil. Ale já potřebuju vážně, protože... Potřebuju sundat dole toho typa, protože ten se mi nelíbí. Aha, tady to nezničit. Už se mi to nelíbí víc. MT-25, jo? Dostal jsem munici. Oni vyjet. Ale já na ně ani jednoho nevidím. Já jsem dostal munici a opravil jsem si pás. A já jsem asi s těma... Hej kamo, já jsem asi s nima, já jsem se ani jednou netrefil. Já ho chci naramovat. Ty vlogy, co to bylo za hru? Já nevím, ale ten Čech, že... Jo, dobrý, tak já ti můžu ukázat tu fotku. Jde v souborech. Hej ty, co to bylo za hru? Tohle se mi vůbec nelíbilo. Mně taky ne. 04. Ty jo. Blbá hra. To byš říct rovnou Putinovi. Ať to rozruší. Počkej. Mám pocit, že to asi ten nedá. OK, tak... Tak si můžeš kouknout. Máš tam tu fotku. Až se počkej. Musíš počkat až na čestým. Jsme trošku pozadu. Už nevím, že se spadlo, jen možná. Když teďka budeš pořádně koukat, ještě to tam není. Už teďka. Teďka to tam přesně bude. Teď to tam je. Když budeš pořádně koukat do té vody, tak tam uvidíš Cromwella. I to se mi povedlo 30 sekund po začátku bitvy. Tady tak.
krásná, i vodičce. Jsem si říkal, jaká krásná bitva to může být. Ale nebylo. Trošku jsem jí pokazil. Můžu něco jenom na chvilku zkusit, já se ještě přepojím, anebo ti pošlu ti adresu na TeamSpeak, já se musím přepojit na klanový TeamSpeak, tak já ti pošlu chvilku adresu. Disconnected. Connected. Channel switched. Adresu tu máš. Sedmičky. Připojíš se teda na to TS-ko, prosím tě. Nevím, jak ti to mám říct, ale já se snažím. Tak to omlouvám se, musí. Dáš. Zmášneš konek to první tlačítko úplně vlevo. Je to host.agrahost. Tečka, zazad nebo něco takového. Já jsem ti to dal, abys to mohl skopírovat. Jenom, že ve Warovnej to nejde skopírovat. Jde, skopíruješ si to a zmáčneš se Ctrl-C a Ctrl-V, že jo. Označíš si. Když jsme byli v garáži, tak tam se stačí jenom si to označit a dát Ctrl-C. OK, tak budeme teď mluvit přes tohle, protože já jsem si to zapomněl skopírovat. To není tvoje chyba. Boj. Tak jo, já to asi přežiju. Jenom mě to strašně otravuje, protože pokaždý mačka to Ečko, že jo? Koukej, koukej.
A je dole. Pojďme, prosím tě někdo pomoct s tím tamtím HT, tím japonským Tigrem. Takže Ctrl Add co? Ctrl označíš si to, že jo? Co potřebuješ, máš Ctrl C. A pak půjdeš tam, kam to chceš vložit a máš Ctrl V. Vybírejte. Mě úplně jedno, co si vezmete. Mám všechno, co snad vím. Nemám jenom dvojky. Nemám jenom dvojky, jedničky, devítky a desítky. No, šestky musíme jít, protože ten běh nemá šestku, nemá sedmičky. Šestku má teďka v bitvě. Pětky musíme teďka jít, pokud nechceme čekat. Nebo čtyřky. Máš... Já pětku nemám, víte o tom. Nevím, máš čtyřku. Třeba něco takového. No, PZB2. Čtyřku mám? Tak jo. Jak to, že máš B2? Kde jsi ji dostal? Já jsem ji nedostal, no dostal vlastně, já jsem ji... z karet, já mám War of Tanks karetní hru a... Hráš, bylo... War of Tanks hráš, viď? Ne. Ne. Tam bylo. Já ji mám taky, také jsem to dostal k tomu zadarmo. To úplně ta první, že jo? Jak je tam, jak jsou tam tři základny, že jo? Medaile takový blbosti. Jo. Myslím, že to dáš, ale tak... Nejsem si jistý. Kdyby jsme vzali pětky, tak to dopadne líp. Jenom, že já pětku nemám. No a ještě by nás to sem 100% nehodilo. Možná jsem si měl vzít toho hecera. Sajtím se nedá hrát, to má strašně blbý. Prostě strašně blbý dělo. To je strašně pomalý tohle. Je to pomalý, ale... Ale to poškození za minutu je pěkný. A nikoho neprostřelíš. Počkej. No. Já to na tebe zkusím, jo? Jestli mi to půjde, jo? Ty prasáku.
Tak já tak teda v nějaký vysoké místnosti pak to zkusím, jo? Pak to můžeš zkusit v té vysoké místnosti, víš, a jí třeba založím a uvidíš, jak tě poraze prostě. Tam jede ten Čech. Jede s náma. Pak ho potřeba spíš na té straně. Hle, jede. Já budu bažiny nějak, jak to jedu přes vodu. Jo, jasný. Takhle jsem tam jednou projížděl, utopil jsem se. Prostě úplně novej tank. Prostě mám úplně novej tank, první bitva a s utopem. Já na to nezapomenu. Já tady nemám staru, že jo, na opravu. Prostě. Mám zničený pás, tak to naštve. Au, to bolelo. Jsem teďka dostal od Sučka. Churchill trojka mě neprobila. No mě neprobila, ten mě dostal jenom na pásy, že jo. My ho neprobijeme, ale on nás taky ne. Já si nic moc neudělám, si myslím. Hele, prorazil jsem od něj. No já vidět nebudu. Jen já tě nechám. No skoro stejně hapek. No já mám o 4 víc. Když počkej, až dostanu, tak budeš víš, že ty je ti to jasný. Už tam nejsou. Projíždí to, pojď, dělej rychle. Jdeme. Au. Už vyjíždíš ty. Schytal jsem to za tebe. A pojedu první, ať tě to nezasáhne. Mně stejně. Tady končíme. No. Máš taky docela dost. Tě zničil. Nečekaný. A ten pocit, že jsme prohráli. Ten Čech nás skryje, vidíš. On to teďka celý vyhraje. Tu Čech to dá. Já jsem s někým hrál, byl jeden proti desíti, že jo? Do bitky mu ještě. To. Daněk něco napsal a odebral zprávu, tak to teda ne. To dostane permaban. Jasný. On to odebral. To bude jistý ban. Dočasně zablokovat. Měl jsem tady celý plato žvejkaček, už tady jenom jedna žvejka, už je žádná. Aha, tak to máš dobrý. On napsal, škoda, že máš, tomu nevěřím, že mu někdo napíše, škoda, že s tebou nemůžu hrát. Tomu nevěřím, jsem čekal, že všichni píšou, ty jo, takhle špatně jsem ještě nikoho hrát neviděl. Takhle jistý hodnocení, kolik mám vlastně, 2516, ty ne, tak to ne, 47% vítězství, tak to nejde, ven z klanu, prostě letí, odinstaluj to. Máš 3000 bitev, jo, tak to jo. Bum. Sundej ho, rychle, ještě teďka toho Churchilla, jo. Třeba taky odrazíš, rychle, až bude mít úplně nejmín, tak to do něj. Nebouraj. Kdybychom vyhráli? Jako vyhráváme o 100 HP teďka. Ale nevím, jestli vyhrám. Čech to dá. Teďka převrátí, koukej. Se pokusí vjet na ten kámen. A najednou se bude převrácen. Ale my máme, že jo, 2 dělostřelce. To je trošku nevýhoda. Jako kdybychom měli o 2 děla mít. Rychle
to zaoběžej mi zálohy. Kdyby se má, co se vlastně nezapnul, mě to nenapadlo. Jednou mu ještě švihni. Musím to švihnout, ne zajíždět. Ale tady to už, už nemůžeme uhrát, tady to už se vyhrát nedá. To už nejde. Cože, vyhrává, protože mají o 500 života víc než my, takže mají o půlku života víc než náš tým. A teďka se jim učeká, že teďka dostane, protože je nasvícený. Protože oni vlastně všechny mají někde, na mapě vidíš tady a oni už budou přesunutí někde tady, že jo. Takhle tady všude budou. Pak ještě jenom bude 100% tady, že jo. Jak jsem říkal, už je tady. Už se pro něj přijel. Tady. Stůj. Jdi vedle něj. Stůj. Sundej. Bum. Tak nic. To se asi trošku nepovedlo. Tak nic. Trošku víc spíš. Trošku víc. Daněk, jaký Daněk? Daněk 2-1. To je ten. Ahoj, mohl bych alespoň jednu bitvu Čechů odpoš... Už má tu šestku, ne? Už by měl mít tu šestku u sebe. No, asi jo. Hele, ty máš sedmičky, viď? Ne, ale jestli on... Já vím. Ten Čech. Já vím, ale to... Já vyhodím Čecha a pozvu Daňka. To ten... Protože... Jo. Protože má desítky. Protože se nám s tím bude hrát o něco. Sorry Čechů. Jo, tady je Daněk. Prej, o, jeden svoboda, jeden z odběratelů, gratuluju. A mě neprogratulujete, když mám 146 odběratelů? O, to je takový smutný. Ať se připojí. Já jsem mu to poslal. On nejka půjde do bitvy. On se odhlásil. On to vypnul. Mě naštval. Jak se jmenoval ten Čech? Haka, pozor ještě. Nedobrý, už se připojí. Nevím. Jo, dobrý je tady. On to zase se musel připojit server. Víš, že Artene může vzít do čety. Artene. Nebo už jdou? Tak nejsem si jistý. Tak sakra, co bereme za tank? Vem si, co chceš. Myslím, že desítky nemáme. Já čekám na vás. Šest. Na Daníka. Na Dan. Jo, Danku. Vem si, co chceš a neber... Ty nemáš osmičky, viď? Tak neber osmičky. Tak počkej, já mu to vypíšu. Vem šestku, sedmičku. Šest... Ne... Šest, sedm, ano, šest, sedm. Já jsem se přemáčknul, to je hrozný. Tak to je pěkný tank. Víš jak říkám, Danečku, víš jak tomuhle tanku, hovno, ale v pohodě. A jak pojedu říkám... s hovnem, jo, to jsem si to teda užil. Jak říkáš o Jíčku? Jak říkáš o Jíčku, dělej, řekni mi to. Nic vezlem. Ostřejí mě. A počkej, on si ojíčku nezaplatil. Teda to prémiáka si vlastně mohl vyhrát tím, že uděláš nějaký XPčka, že jo. Proč jsme si nevzali osmičky? A ty nikoho neprostřelem. Pojedeme rouličky smrti? Pojedeme rouličky smrti nebo ne? Jo, mohli bysme. Tak jo. Já to teďka nakreslím do mapy, protože ty nemáš vody, tak to nevidíš, víš. Takhle. Jedem. No, mě to moc rychle nepojede, no. No, ale kolik ti to teda jede? Mně to jede 34, co to je? 29, ale taková primární, ale většinou to jezdí jenom 20.
A počkej, teďka jedu 14, ne, 18, 20, 21 a 20, 20. 22, dávej si pozor na mě, jo, já jsem rychlý. 23, 24, já ti budu informovat, jo, světilo. 23, už se zpomalil. To byla docela klidná jízda, jsem to čekala něco horší. Jak to, že už se sejmul jeden tank, já nemám ještě ani jeden. To se musí umět. No, to počkej, kolik má. 13. No, teď jo, jeď. Počkej, jak to jo, ale já mám, ty máš 3000 bitev. Já mám 6000 bitev. A Daněk má... To natrafil. 13. A tam je SU, tam je SU 122S, koukej. Ha, se mě bojí srap. Tam je ta 29, pojďte mi pomoct někdo. No, taky se mi. Ale dobrý, já jsem všechno zatím odrazil. To mi vyhovuje. Já si ji pokusím probít, ale myslím, že ne. Myslím, že aby se mi probil, musím je ze strany. Jej, zapřou neprobiju. Ale oni mě jo. Já jsem ji neprobil. No nemám na beto. Pokryj mě, rychle. Ještě 7, 6, 5, 4, tak dobrý, opravuju se vás, nemám na to. Ještě jednu jí šoupni. Do spodku. A teďka tam pustíme. Dobrý, to už to má. Po smrti. Teďka koukuj, já tam přejdu jako hrdina a zničím je. Kde je ta Artina? Už ji vidím. Neblbně to hoší. Jako jí jdeš vyžrat, jo? Jdeš vyžrat jenom pro sebe. Nabito, ale musím tam být, je tam. Já jsem vystřelil, že jo, stejně jsem jí netrefil. A to už se stává. Vyně to kapne. To blbneš, neumírej. Utíkej, káčo, utíkej, honí tě kolce, vrátíkej. Jedu more. Nevím kam mám jet, sakra. SOS nemám nabito. User joined your channel. Děkujem. Máme ještě nějaká ta p***a. Jdu asi sejme. No to dá snad. No bum, to dáš, kámo. Jo, já ti věřím. Tak ho střel. Vidíš, je to tak. Jde to? Já jsem teďka zase přišel. Oh.
Já taky jdu zničit mikrofon. To špatná hra vůbec, to nebyla špatná hra. Tak kolik jsem prodělal? Já jsem udělal poškození 1586. Já přesně nula. Velký číslo. Věkný, že jo? A když přesto dáš mínus, tak jsme na tom ještě dobře. Tak počkej, jak to? Co berem? Tu sedmičku. Nebyla špatná bitva. Nebyla. Jako, pro mě to bylo o něco horší, protože jsem jí trošku nepřežil. Pořád lepší než ta s Cromwellem, jak jsem se utopil. Jo, my už jdem. Aha. Hmm. Já jsem nevěděl, že tam. Je už se. Přečti si komentáře, přečti si komentáře na tom. Jo, já jsem to na to koukal. Heby, až já na to nemám. Odstranit. Ti odstraním. Smažeru, já jsem říkal, že to dřív měl pozdět přijde. Červený čurec. Smažeru. Já jsem já jsem zapomněl na bitvu. Tam čet. E25. 11 odběratelů, gratuluji. Jsem kouknem, kolik má ono odběratelů, přejít na kanál. Gratuluju. Ale je... A mi nikdo nepogratuloval. Oh, on má jednoho. A to mám 146 nebo kolik? 146. Já ti někam napíšu pod video. Ještě gratuluju. Tak děkuju. Já si jdu zakopat. Si musíš vzít spinner a zahodit to někam. Přejít na kanál, tak mě napsat, gratuluji. 147, gratuluji, to nikdo ne... Stream, tak 147, no. 148, už máš 148. Tak kam pojedem? Pojedeme... Tady. Nebo ne, je to na tobě. Tam? Ne, je to na tobě, rozhodněte se sami. Ať vybere Daněk. Mně to je jedno. Jeď za Daněk. Je to jedno, tak či tak někde umřem. To přesně. Kdo dělá pětihodinový stream, jo, z Minecraftu. Pojedem za Daníkem. Jo, pětihodinový stream z Minecraftu. Jo. Pět hodin hrát Minecraft, jo. Já jsem natočil jsem dvakrát Minecraft, už jsme smáli, že Minecraft. Jsem radši přešel na... Tak víš co, Apocalypcraft je super server, to je jediný server, který mě baví a jediný server, který hraju. Aha. Já mám koupený kámoše, svítím, rozsvítili mě. Dostal jsem do motoru, super. Ty vogy. Já ti teda jdu tigra. Viděl jsem chvilinku na týpka, ale jen chvilinku, já nevystřelil jsem. 78 odběratelů. Myslím, že máš, protože já jsem ti dal, ještě já jsem hodný, aha, 148, promiň. Takže to, ten komentář, který máš pod tím streamem, tak si přeště, až budeš mít 178 odběratelů, jo? Prosím tě. Já, děkuju. Ať to sedí, já jsem ti tam dal větší číslo, než máš. Já jedu za 112, jedu. Kam nejde, nabourám, koukej. A bum. A zemřeš, viď? Nejenom munici dostaneš. Oh, yeah, man. A bum bum bum, čiky bum, čiky bum bum, oh. Jako kdybych to nečekal, že ho neproběl. Taky jsem se střelil jen tak ze strany. Aby zase někdo do chatu napsal, že jsem strašný, ani se netrefím do tanku. Uznávám, že to není nějak extra kvalitní zvuk, ale čeho neupravuju. Uznávám, že to bylo extra kvalitní tohleto hra. A kde je Daník? Jo, ten je na kopci. Uznávám, že se nám to tak krásně povedlo, že jsme z toho tak krásně umřeli. Super hra, kam. Sundal mě a spadlo mi od toho. Úplně nejvíc.
ti nastane, že tě někdo sundá. Se říká profesionální hra. Jo? Jo, E25, pojď do něj, Daníku, pojď do něj. Jo, to dáš, jedna z efekt, to sundáš všechny tým, kámo. Ty týmy i nás sundáš, hele. Jo, v garáži ještě. Jo, Daník. Garáže. Daníku, co to bylo? To jsi sprdnul nebo co? Že jsi tak umřel? Daník nás ospustil. Stream s kámošem. A hra World of Tanks. Hraješ na nejvyšší kvalitu. Hraješ kdo? Ty. Ve vodku hraješ na nejvyšší kvalitu. Já hraju na nejvyšší kvalitu, no. Počítač taky utáhne, že jo, ale spadá mi to. Ještě. A točíš něco jiného než Minecraft. Pam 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 pararam. Dam dada. Kolik, jaký máš procesor? Intel Core i7 mám. Intel Core i5 a pak mám Nvidia GeForce GT, že mám Intel Core i5 a Nvidia GeForce GTX 960M. Mám dva, že jo? Mám 1080. Když mi dáš chvilku, já potřebuji, aby se mi načetlo vodko. Cože? Že potřebuji chvilku, aby se mi načetlo vodko. Intro, to jsem už... Já ti skoro vůbec nerozumím. Že potřebuji, aby se mi dal chvilku, aby se mi načetlo vodko. Ano? Jo, něco, aby se ti načetlo, super. Jo, přesně tak. To intro jsi dělal sám? Halo, dělal jsi to intro sám? Cože? Dělal jsi to intro sám? Jo. Nebo je to nějaký template? Můj vynález. Jo. Je to udělaný přes Panzite, jo? Jo, to taky nevím, co je.